Do mlžného oparu oznamující konec léta a blížící se podzim se ráno 4. září krátce po 7. hodině v Benešově nad Ploučnicí vydali žáci po dvouměsíčních prázdninách. Nad jejich bezpečností bděli stejně jako po celé republice i zde strážníci městské policie. Ti si rána na přechodech jistě prodlouží na pár týdnů, než si děti opět po prázdninách zvyknou. Jako každý rok to byl slavný a výjimečný den, především pro prvňáčky. Ti v doprovodu svých nejbližších s kornouty v rukách jdou do školy se smíšenými pocity úplně poprvé. Protože jich není zrovna málo, bylo parkoviště nedaleko školy téměř plné. Svá dítka chtějí vidět nejen rodiče, ale i babičky a dědečkové, a tak byl před školou ten správný mumraj. K poslechu a dobré náladě před hlavním vchodem do školy hrál Josef Bříško. Jak se děti do školy těší a na co nejvíc, jsme se některých zeptali přímo na cestě do školy. Na všechno úplně. Že už nemusím pomazánky. Na vyrábění. Na učení. Na učení. Na vyčení. Na čtení a na psaní. Na paní učitelku. Na češtinu. Na děti. Na kamarády. Přece na učení. Na tělocvik. Dveře školy se prvňáčkům otevřely ve 7:45 a třídy pod označením 1. A, B a C i přípravka se rázem zaplnily. Na děti čekaly vyzdobené barevné třídy. Měly na lavicích připraveny dárečky a stejně jako jejich rodiče byly mile přivítány svými přívětivými učitelkami. Ty dětem řekli, co je v prvních dnech čeká a co všechno budou ve škole dělat. Holky i kluci bedlivě naslouchali a ze své paní učitelky nespustili oči. Jen občas mrkli na maminku, aby se ujistili, že tu je s nimi. První okamžiky pro děti ve škole jsou vždy velmi důležité a většina z nich si je bude pamatovat celý život. Je to moje první třída, úplně první třída, takže nejen první třída, ale první třída. Ve třídě mám 19 dětí a celý rok si budeme hrát, budeme počítat, psát, číst. Po celý rok nás bude doprovázet téma Mimoňu, takže to bude pro děti taková inspirace a motivace na to, aby lépe pracovali. Na děti se do všech tříd postupně přišla podívat i paní ředitelka Dagmar Tesarčíková. Přivítala je a, jak se říká, také si je hned trochu vyzkoušela. Jak umí rovně sedět v lavicích a jak se umí hlásit. Popřála dětem ve škole hodně štěstí, krásné známky a rodičům pak především hodně trpělivosti, kterou jistě budou potřebovat. Pravidelně každý rok, ale to s tomu nebylo jinak, zavítal do školy i starosta města Filip Ušák. Našel si čas a společně s paní ředitelkou zašel do každé třídy. Sám do této školy chodil a tak má k ní osobní vztah. Zavzpomínal na svoje působení ve škole a popřál dětem, aby se jim ve škole líbilo a chodili sem rádi. Já mám ve třídě letos 21 prvňáků, což je ideální počet, a budeme se spolu učit samozřejmě psát, kreslit, počítat, budeme cvičit, budeme se učit spoustu nových básniček. Prostě pokusím se udělat dětem ten první rok ve škole co nejkrásnější, aby je to bavilo a aby chodili do školy rádi. První hodina ve škole utekla rychle. Děti měly hlavu plnou dojmů z nového prostředí, nových lidí a spolužáků. Co je bude bavit, co by chtěli ve škole dělat a na co se těší, jsme se stačili zeptat, než se rozutekli domů. Na co se nejvíc těšíš do školy? Na paní učitelku. Na učení. Na učení. Na počítání. Na angličtinu. Další den už děti čeká zcela jiný program. Musí si na nové prostředí a povinnosti zvyknout. A jak jsme slyšeli z úst paní učitelek, ty proto udělají maximum.